Takže já jsem paní, já jsem ukazoval, ukazoval jsem jich kusy. Tak jsem viděl. A nebo bude mít tam vypávěna? Rozmnoží, ale jako říci cesta ke mně, ty se roste jednou pro vždycky, ale jako říci po víně se s kořicí bývám cynický, ale fakticky bych své okno nechám zavíst. Slyším lidi na půl.